Dobrý den, vítejte v největším autorizovaném centru Renault a Dacia v České republice. Naše provozovna se nachází v Praze na Zličíně a nabízí komplexní služby pro tyto dvě značky. Naší hlavní činností je prodej nových vozů Renault a Dacia a jejich servis. Každý model si u nás můžete prohlédnout a vyzkoušet. Naši prodejci se vám po celou dobu budou ochotně věnovat a zodpovídat vaše dotazy. Servis vozů Renault a Dacia zajišťujeme každý všední den. Máme zde mechanickou, karosářskou a lakírnickou dílnu a nechybí ani Renault Mini Service, servis bez objednání a na počkání, který je pro vás otevřen i v sobotu. Máme uzavřené smlouvy s většinou pojišťoven a nabízíme kompletní vyřízení pojistné události. Kromě nových vozů zde prodáváme i ojeté vozy, které jsou prověřeny naším značkovým servisem. Mimo jiné zákazníkům zajišťujeme finanční služby a pojištění, výkupy vozů všech značek či protiúčet. Disponujeme také velkým skladem náhradních dílů Renault a Dacia, půjčovnou vozů, myčkou a odtahovou službou non-stop. Zákazníkům se snažíme nabídnout profesionální a férové jednání a kvalitní služby. Veškeré informace o pořádaných akcích najdete na našich webových stránkách www.rpz.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.